Nazdar lidi tady na kaši a vítejte u dalšího dílu ze Scrap Mechanika a dneska to bude házet. Tak vážení přátelé, vítám vás tady ještě jednou a pokud jste neviděli předchozí díl, tak hnedka jenom na začátku takhle řeknu, že odkaz na něj je tady nahoře na obrazovce, no a můžete se na něj kouknout, dělali jsme tam speciální repeater, to znamená opakovač a v podstatě všechno, co se s ním dá vymyslet, je to docela zajímavá věcička, takže pokud chcete, můžete kouknout. No a dneska už se pustíme do další věci, která vyplývá z toho, co jste mi doporučovali, takže děkuji vám za všechny doporučení a vaše návrhy, vždycky mi to inspiruje k něčemu dalšímu, takže děkuji vám za to hrozně moc a předem děkuji i za všechny věci, co mi doporučíte tady u tohohle videa v komentářích, takže díky. No a ještě než se pustíme do toho, co budeme dělat dneska, tak bych chtěl jenom tak nějak říct, že spousta z vás si píše v komentářích o naváděnou střelu. Je to hrozně super nápad a hrozně věc, kterou bych rád udělal, ale věřte mi, že jsem nad tím strávil opravdu, ale opravdu hodně času a zatím se mi nepodařilo vymyslet, jak by to šlo zrealizovat. Jediný, co jsem zjistil, je, že něco podobného šlo. V předchozích verzích totiž fungoval speciální bug a já vám ho tady se pokusím znázornit. V podstatě, že vy jste měli něco, cokoliv, to teď si tady můžete představit autíčko, letadlo, cokoliv, prostě cokoliv. Já to teď budu demonstrovat na tohletom ložisku, protože s ním můžeme kroutit. V podstatě šlo o to, že vy když jste k tomu vašemu výtvoru přidělali ložisko, na to ložisko jste dali jeden, dva bloky, a na to jste dali další ložisko a na to jste přidělali jenom jednoduše ovládací tady sedátko, tak to šlo zapojit. Překvapivě, to jde i teďko. Můžeme si tady ukázat, že tohle z toho samozřejmě jde teďko ovládat. Kroutím s tím a ono se to otáčí. Super. Ale v předchozích verzích fungoval bug tak, že vy když jste ukopli ten druhý blok, ten co byl blíž k tomu sedátku, což si tady můžeme taky znázornit, tak v podstatě to spojení mezi těma dvouma přístrojema zůstalo nedotčený. Nevím proč, je to určitě něco s tím, že to je přes ložiska a tak dále, ale prostě a jednoduše v předchozích verzích tohle zůstalo připojený, takže byste si mohli sednout a veselé ovládat svoje vozítko, jezdit s ním, máchat s ním a tak dále. Jak se mi vidíte, tak tady v těchto těch verzích to už nejde a nejspíš nám zbývá jenom jediné, nebo respektive dvě možnosti. Buď si počkat na nějaký update, kterým autoři tohle to přidají, nebo vymyslí nějakou jinou verzi dálkového ovládání, no a nebo si stáhnout nějakou starší verzi, ve které tohle to ještě funguje. Takže to je jenom takhle na začátek s tím, že bohužel se mi nepovedlo tohle to zatím vymyslet, ale kdybyste někdo měl nějaký kreativní nápad, jak by to šlo dálkově ovládat nebo navádět, nebo jak by ta střela mohla zatáčet tak, aby se nasměrovala na ten cíl, který se může pohybovat, tak mi dejte vědět. Každopádně prozatím nevím, jak to udělat. Každopádně dneska se budeme věnovat podobnému tématu. A to jsou torpéda. Nebudou sice naváděný, ale budou pozemní, protože my už jsme si tady v předchozích dílech dělali rakety, bomby, kulomety, opakovací kulomety, rotační kulomety, rotační raketomety, takže výbavu máme docela slušnou, ale co kdybychom chtěli ještě o něco málo více věcí? No, torpédo je samozřejmě běžnou výbavou ponorek a tak dále, ale tady voda úplně není, takže mě napadlo, co kdybychom si udělali pozemní torpédo? V podstatě to znamená, že vyšleme takovou bombu, která bude na kolečkách a bude mířit rovně. A dneska ta výzva není o tom udělat bombu, protože bombu uděláme snadno a bombu jsme si tady dělali několik setkrát. Ale jde o to vymyslet, jak tu bombu, nebo respektive to torpédo, nasměrovat tak, aby letělo rovně. Takže v podstatě vy můžete mít třeba nějaký svoje vozítko a ze spoda budete mít drážky, ve kterých budou ty torpéda, aspoň teoreticky, nemám to ještě vymyšlený, a těma drážkama je můžete poslat a oni pojedou rovně směrem k cíli, k nepříteli. Takže tak. Nedokážu určit, jestli se mi to povede, aby to mířilo rovně, ale je to prostě výzva dnešního dílu. Takže tak. Začal bych nějakým takovýmhle zase patvarem a dneska, počkat moment, jak jsem si to udělal široký, dneska bych zkusil další věc, kterou jsme tady ještě nedělali a to je použití větší bomby, protože to sebou přináší jistá prostě nehezké věci.
Vyjadřuj se, Nakaši, vyjadřuj se. V podstatě, co tím myslím, je to, že tahle ta malá bomba je krásně sudá, raketa zatím je taky sudá a tak dále, takže vy to můžete takhle jednoduše napojit za sebe a všechno funguje dobře. Když bychom ale chtěli použít tu bombu větší, tak tam už je trošku problém, že ta bomba už... Když jsem to dal špatně, je právě lichá, to znamená, že je 3 bloky široká. V podstatě, my si budeme muset poradit. A zkusíme to tak, že tu bombu přiděláme nějak takto. A teďko je problém. Tak, my to totiž nemůžeme dát na střed. Prostě a jednoduše to nefunguje. Budeme to muset totiž dát třeba nějak takto. Tak. Aby to bylo souměrný a aby to bylo vyvážený. Zároveň chci, aby to mohlo jet kupředu, takže pojďme si vzít nějaký kolo, a ideálně to menší, tak, a přidělat ho na to, no tak teďko se mi to tam nepůjde položit, protože to máme na zvedáku, ale... No tak teď mi to tam taky nepůjde. No dobře, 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 nevadí. Když vám takhle něco nejde umístit, mimochodem, to je takový tip, tak stačí k tomu přidělat takhle další tyčku a ten váš zvedák se vždycky chytne vašeho výtvoru ve prostřed. Čili my jsme ten střed teďku posunuli někam sem, takže když já to sundám z toho zvedáku a dám to znova na zvedák, tak už vidíte, že je tady. A teďko tady máme možnost si přidat nějaký kola a tak. Dobrý, pojďme zkusit, jak bude fungovat tenhle ten prototyp. Pak na to zkusíme navázat, ale prozatím zkusíme, jak to funguje. Tak, dobře. Teďko bychom chtěli nějaký ovládání. Otázka je, jak to budeme vypouštět. Předpokládal bych, že my to budeme vypouštět zase nějakým podobným stylem jako naše předchozí rakety, čili tam bude jeden blok, který se bude muset ustřelit, aby vypustil tohleto torpédo. Potom bych tam dal asi senzor, takže si ho vezmeme, dáme ho sem. A ten senzor bude zase mířit do počítače, takže počítač bych si tam mohl taky dát, respektive logickou gateu. Takže tady je gate a tady bude senzor. Tak, no a gateu nastavíme zase na NOR. To už známe z té mojí rakety. V podstatě je to, že když tenhle ten senzor nebude nic snímat, tak zapne tenhle ten logický gate a ten aktivuje tyhle ty dvě rakety. Takže pojďme to zapojit. A tady si zase nastavíme, jak to tady máme, tady raz, dva, tři. Čili on, když bude připojený, tak bude snímat 3 bloky. Tak, teď když to spojím, tak ono se to rozjede, takže já si to rychle uložím a hned jsem tady zpátky. Tak, vážení přátelé, jsem tady zpátky, máme to uložený, takže se nemusíme bát vypustit toto. Ono by to šlo napojit i jinak, samozřejmě podle tlačítek a tak dále, ale vzhledem k tomu, že my to budeme chtít mít přidělaný někde pod svým vozidlem, tak asi tenhle ten způsob bude ideální. Dobře, co se stane, když teda ustřelíme tenhle ten blok, je, že ono to spadne na zem, čímž pádem se to vzdálí od toho svého mateřského bloku nahoře a aktivuje to tyhle ty dvě trysky. My si to znázorníme právě teďko tím, že to připojíme. Takže tak. Teď je otázka, ještě než to vystřelíme. Zdali to pojede rovně, protože já jsem tady jenom přidělal 2 kola. Předpokládal bych, že když tady máme 2 trysky, které budou proudit, čoudit stejným směrem, takže by to mělo roztlačit tenhle ten vozík, ale uvidíme, jak to bude fungovat. Zároveň síla. Pojďme zkusit dát menší sílu v těchhle těch tryskách. Samozřejmě musí být na obou stranách stejná, aby to jelo rovně. No a pojďme to zapojit. Dobře, vidím jisté nedostatky tohoto vozidla. Asi to vypadá, že budeme muset nějak náš vůz zaprvé. Pojďme si to projít v hlavě. Budeme ho muset zatížit vzadu. To znamená, že já si tady vezmu těžké bloky. Třeba místo senzoru. A dáme si je sem. Dáme si je i sem. Tak. A nevím, jestli to bude stačit. Můžeme dát i sem takhle za to. Tak, zároveň budeme potřebovat nějakou stabilizaci, co se zatáčení týče, protože jak jsme sami viděli, tak já když to tady teďko sundám, tak ono to nejede úplně rovně.
A až se nám to překlopí, tak nám to přestane. To je výhoda tohohle modelu, že on se po chvilce sám zastaví. Čili vidíme, že tohle není úplně ideálně fungující torpédo. My ale budeme chtít, aby samozřejmě jelo rychlejc a aby jelo rovně. Můžete se zeptat, vážní přátelé, co se stane, když tohle to zapnu na plný výkon. Zdali se nám podaří, aby to stabilizovalo ten jeho let kupředu. Můžeme to zkusit. Ale stalo se to, co jsem předpokládal, a to, že se to naprosto, ale naprosto zblázní. Dobře. Tak jo, pojďme si to tady umístit ještě jednou. Tak, máme to tady umístěný ve své celé kráse, přidělal jsem si tam železní bloky. No a otázka je teď, pojďme si zaexperimentovat trošku se stabilizací. Já mám takový nápad, který nejspíš nebude fungovat, ale rád bych ho v dnešním díle oskoušel. Pojďme napřed si tady přidělat jedno kolo. Tohle to ještě není ten nápad, ale pojďme to jenom vyzkoušet, jak to bude fungovat. Když budeme mít jedno kolo, který nám bude dělat trojkolku, třeba se mu podaří naši torpédo stabilizovat. Takže pojďme to zase zapojit a zaktivovat. OK, tohle to není špatný, i když mi to teďko ulítává, ale... Jo, dobře, tak to dohánět už nebudu. Takže jo, tohle je jedna verze toho torpéda. Mohli bychom zkusit potom, co s tím udělá větší výkon a tak dále, ale já bych chtěl ještě oskoušet právě ten svůj nápad, takže jsem tady hnedka zase zpátky. Tak, já bych totiž chtěl vyzkoušet, zdali, když my si tady přiděláme, ne, tohle to ne, ale tohle, na to dáme ložisko, na to dáme, teďko v ideálním případě, aby se to netlouklo nějakou... trubku zahnutou. Tak. Směrem sem. Na kterou my... jak to teďko udělat? Umístíme... Já jsem tam měl možná udělat trošku jinak. Tak ještě jednou. Já to dám na stranu. Tady dám ložisko. Tady dám trubku. Na to dám blok. Na který dám zase... trubku, která ale tentokrát, a já se to zvednu, bude mířit sem, na tu dám ložisko a na to dám kolo. Tak. V podstatě je to samé, co jsme měli před chvilkou, ale tohleto je tady na volno. Což znamená, že tohleto, když pojede kupředu, tak tohleto má šanci stabilizovat ten chod. Ale zdali to bude fungovat tak, jak chceme, těžko říct. Já to zatím zapnu na pomalej chod, kdyby náhodou, tak ať to ještě můžeme dohnat. A pojďme vyzkoušet, jestli tohleto volné ložisko tady vzadu bude stabilizovat ten chod kupředu. Takže zapojujeme. No, vypadá to, že... vypadá to, že moc ne. Dobře, pojďme to dohnat. A vypadá to, že tohleto asi nebude úplně ideální případ. Ale můžeme zkusit, co s tím udělá větší výkon. Zdali ten větší výkon, který my ve výsledku budeme chtít, tak to stabilizuje a zdali to nebude překlápět, když už teďko na tom máme to závaží a tady vzadu nějaký věci. Takže zapneme si tady vyšší výkon, v podstatě ten nejvyšší. Já předpokládám, že na to zase uletí zběsile někam do kša, ale... v zájmu vědy a zjištění, pojďme tohle to vyzkoušet. OK. Ne, není to vůbec ideální. Dobře, nechte mi chvilku přemýšlet a já zkusím jiný nápad. Tak, v podstatě mě napadla ještě jedna verze, respektive napadla mě už na začátku, ale to je jedno. Prostě ji oskoušíme. Zdali, když tady budou místo jednoho kola dvě, jestli to bude fungovat trošku stabilněji, protože jedno kolo nám to může rozhodit, ale dvě by to měly trošku více se stabilizovat. Já si nejsem jistý, jestli ty kola by neměly být spíš trošku širší, nebo jestli stačí, aby byly takhle úzký, ale pojďme to vyzkoušet a uvidíme. Tak, zase si to tady, dejme tomu na dvojku, tak a
pojďme to zapojit. Teďka není co vysvětlovat, prostě jednoduše. Aha, výborně, takže můj bílý kůň, na kterého jsem spolíhal, tak vypadá, že funguje. To znamená, že kdyby tohleto nezaškobrtlo někde tam o blok, tak ono to v podstatě má tendence jet rovně. Dobře, co když? A teď to budu muset zase postavit znovu, ale to nevadí. Co když my to takhle stabilizujeme tímto způsobem, ale ty kola dáme trochu širší, čili budou stejně široký jako, jako vepředu, což není problém, protože stejně ten kanál vypouštěcí na to budete potřebovat, takže tohle to nevadí. Co se stane, když to bude teď? Takže zkusíme tam nechat trošku větší výkon tentokrát a uvidíme, jestli to torpédo poletí rovně. Takže, držte palce, vážení přátelé, 3, 2, 1. Sakra. Dobře. Ono se to vrací. Ono se to vrací, vážení přátelé. Pojď to chytit, Takashi, pojď to chytit. Dobrý. Fajn, ale mělo tendence to jet rovně. Což je asi to hlavní, co jsme chtěli dneska vyřešit. A teď musíme vyřešit, jak to stabilizovat tak, aby jsme mohli tady zapnout plný výkon a stejně nám to neuletělo. Co kdybychom to tady prostě a jednoduše velice, ale velice zatížili. To znamená, že ono to bude vzadu hodně těžký a ten předek to bude muset utáhnout, ale to centrum té váhy bude tady vzadu, takže by to neměl být problém. Tak. Je to dost nebo ještě více? Zjistíme velice brzy. Takže tak, já si to uložím jako torp 1,1, jakožto druhá verze uložená tady. Tak. No a pojďme to vypustit. Máme to nastavené na nejvyšší výkon a míří to někam tamhle na letadlo, takže pojďme zkusit, jestli přidaná váha udělala rozdíl. ne. Dobře. Pojďme zkusit, jestli přidaná váha udělá ještě mnohem větší rozdíl, když jí bude mnohem více. Případně můžeme zkusit ještě, jestli třeba nějaký stabilizátor tady vzadu, možná nemusí být ani tak dlouhej, jestli nám pomůže. Dobře, nejsem si úplně jistý, každopádně pojďme to zkusit. Tam vždycky to zaškobrtnutí, jinak to jede v pohodě rovně, Ježíš Maria, ono to tam lítá. Vždycky to zaškobrtnutí způsobí vychýlení z té původní osy. No, tak. Teď mi, vážení přátelé, řekněte, co s tím mám udělat. Mně totiž napadla jedna věc, jak tohleto vyřešit. Ale chci vidět taky vaše ohlasy v komentářích, jak vás napadá, jak by tohleto šlo vyřešit, protože třeba mě to k něčemu inspiruje a třeba vás někoho napadne, jak to udělat lépe. Mně totiž napadlo, že kola jsou pro tenhle ten účel nedokonalý systém. V tom případě my bychom museli postavit takový torpédo, který bude velice, ale velice vybalancovaný a váhově vyvážený tak, aby se vznášelo. Nebudu to tady teďko stavět, protože to už dneska v dnešním díle nestihneme. Každopádně, abych vám to tak nějak předvedl, co v podstatě, jak to myslím, tak to uvedu na příkladu tohohle Seamota. Tenhle ten Seamot totiž ve své podstatě, když zmáčkneme dvojku, tak začne lehce levitovat. V podstatě pomaličku stoupá ke hvězdám. Jak kdybych ho tady zatížil, dejme tomu vepředu, on je teďko nevyvážený, protože jsme tam přidávali to křídlo, ale kdybych ho tady zatížil do nějaký určitý míry, tak aby zůstal stabilizovaný a jenom se lehce, ale opravdu lehce vznášel nad zemí, tak v tom případě by šlo možná ho právě tímhle s tím torpédem posunout takovým stylem, aby on nemusel tady najíždět na nějaký
na nějaký nerovnosti v terénu a mohl letět rovně. Takže tak. Ale v podstatě, dobře, možná, že tenhle ten princip tohohle pozemního torpéda ani není funkční, protože možná, že ani to nebude fungovat. Dejte mi chviličku, já to otestuju, zkusím něco vymyslet a hned jsem tady zpátky. Tak vážení přátelé, už tady trávím moc času v offscreenu. Trošku jsem si s tím pohrál a zkusil následovat tu myšlenku, kterou jsem měl, a to nechat to vznášet a pak to posunout pomocí trysek. Tohle to ani zdaleka není ideální stav, ale no, už moc dneska čas se tady s tím trápit. Takže si to ukážeme a povíme si k tomu něco. Tak, v podstatě celý tohle to funguje tak, že já jsem to tady vyvážil, dal jsem tady hodně závaží a tak dále všude okolo. Důležitý je, aby nic nebylo před předkem téhle bomby, protože to je to, co nám bude aktivovat výbuch. Kdyby tady byly bloky, tak se to zastaví o ty bloky a žádný výbuch nebude. To je špatný. Takže, tady je logický komputer, tady je detektor, který, když bude vést do logického komputeru, tak ten bude napájet všechny čtyři tyhle trysky, které jsou teď vyladěný tak, aby zvedly tak nějak tenhle ten vůz. Zároveň je tady se zpožděním jedné vteřiny potom zaktivováno tyhle dvě trysky. Tady mám hrozný problém s tím, že tam potřebuju mít dvě, protože oni mají obrovský výkon a já nedokážu je dát míň než na to jedno políčko. A když zapnu jenom jednu, tak mi to zase pojede nerovně. Takže tak. Ale tahle ta věc jakž takž funguje. Ukážeme si to v praxi. Začne se nám to zvedat a o chvilku později se to rozjede směrem kupředu. Pak to spadne. To je ten asi největší problém, který by se dal vyřešit tím, že my si tady, počkat, my si tady tohle z toho odpojíme, přiděláme si tady další trysky, takto, tryska prosím, na další bloky, třeba takto, si dáme další trysku, takto si dáme další trysku, tak. A zároveň si sem dáme senzory, například sem, musí to být nad zemí, takže stačí, když tam bude jeden, tak směrem dolů, to samý uděláme na druhé straně, tak a senzor, tak tyhle si senzory potom nastavíme na, to si musíme spočítat, teďko je to vypnutý, a teďko je to vypnutý, teďko je to zapnutý. Takže tak a tenhle ten taky na 6, nevím jestli na 5 nebo na 6, každopádně tohleto nastavíme k tomuhle a k tomuhle dáme to jenom na 1, protože tohleto budou naše stabilizátory. Tak a tohleto napojíme sem. V podstatě, co tohle to dělá, je, že když se to dostane k zemi, jako je to teďko, na jedné či druhé straně, a asi bych tam měl nastavit 7 bloků. Ne, 5, ne, 6, ne, necháme tam 6, dobře. V podstatě, když se to dostane k zemi, tenhle ten senzor, tahle ta strana, tak zaktivuje tuhle trysku, která to začne trošičku dorovnávat, ale jenom do té doby, než se to zase vzdálí. Pojďme to vyzkoušet! Takže, ono nám to teďko vzrůstá, tady máme zaplou trysku, tak a lehce se nám to stabilizuje, houpe se to! A kutálí se to. Jaj, tohle je možná beznadějný případ. Každopádně, pokud byste měli nějaký nápad, jak tohle vyřešit, tak mi dejte vědět. Už teďko to je obrovský a už je to větší než torpedo, který jsem na začátku zamýšlel. Ano, by asi bylo úplně nejjednodušší, kdyby jsme tam udělali něco. Ježišmarja. Něco takového. V podstatě tohle to fungovalo. Tohle to fungovalo asi nejlíp. V podstatě tohle to dáte sem. Ano, to jede kupředu. Pak se to sice trošku zakvrdlá, ale budiš. Když budete mít někoho před sebou, tak ho to trefí a
Ježišmarja, kam to ulítlo. Takže tak, není asi třeba to úplně šíleně overkomplikovat, jako jsem to udělal já, no ale budíš. Alespoň jsme si zase prošli nějaký principy téhle té hry, možná jsem vás inspiroval k něčemu, možná jsem vás inspiroval k něčemu, co inspiruje mě, k něčemu dalšímu. To je asi to hlavní, o co v téhle té hře jde, hrát si tady s těmihle mechanikama a tak dále a užívat si to. Takže tak, no ode mě to bude pro dnešek všechno, sice to dneska nebylo úplně mega funkční, ale já si myslím, že jsem se snažil a doufám, že vy moji snahu oceníte, takže za to budu rád. Pokud se vám video líbilo, budu rád za palec nahoru, pokud se vám nelíbilo, tak... Běžte za vaší mamkou a řekněte jí, že jí máte rádi. No a mějte se krásně, já se s vámi loučím, uvidíme se u nějakého dalšího dílu tady ze Skrb Mechanika, kde zase budeme probírat nějaký herní mechaniky, nějaký nápady a vymýšlet něco. Ne, vždycky se prostě zadaří a sami jste to dneska viděli. Takže tak, mějte se krásně, já se s váma pro dnešek loučím a budu se na vás těšit příště. Takže, čau.